known when I be on the mic. I'm internationally known, yo. I'm internationally known when I be on the mic. Tady se kvákl dřív, tak jsem se schoval. Běž longu, zlongu běž. Je na shortu. A běžte co sam, žijou dva, tak bacha. Jeden je na shortu, jo. Zatím každý kolem měl prásky do zad, ty vole. LOL. Dělej, vandale, dělej něco, udělej nějakou, já nevím. Defuzuj nebo tak. Defuzuj, flash, můj. Myš na ten, na pomož mi! Pomož mi! Střílej po něm! Střílej po něm! Střílej! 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 Ty seš fakt p***! Ty jsi neměl nůžky, vandale? P***! To bylo tak půl vteřiny dokonce. Tady střílel, vole. Akorát prostě měl lákáčko, no, tak co? Vás odjebal oba, no.